Hory. Nepropustné a nebezpečné hradby, které sama příroda vztyčila tam, kam nechtěla lidstvo pustit. Hory odjakživa lidstvo fascinovaly něčím, co nedovedeme jen tak vysvětlit. Hory byly předmětem bájí, na ty nižší hory šplhaly hrdinové i různí blázni, o kterých umělci skládali eposy a psali romány. A na těch nejvyšších sídlili samotní bohové. Protože proč by jinak příroda stvořila něco tak nedobytného a nepřátelského, kdyby tam neschovávala nějaký poklad? Hory byly vždy místem, kterému se lidé vyhýbali. Místem, kde žili jen ti nejodolnější a nejsilnější. A vrcholky hor odjakživa patřily jen těm nejstatečnějším, nebo možná jen nejšilnějším jedincům, kterým přispělo štěstí, aby jich vůbec dosáhli. A nebo aby se alespoň zdraví vrátili domů. A přestože v dnešní době už nemusí horalové a šerpové překonávat horské štíty vlastníma nohama a na mnohé vás vyveze vlastní auto nebo alespoň lanovka, i tak zůstávají mnohé vrcholy zahalené tajemstvím a počty těch, které je zdolali, zůstávají v nižších stovkách. A především počty těch, kteří se domů už nevrátili, stále stoupají. I v dnešní době moderních technologií, které vám ukáží, kudy jít, a extrémně lehkých a skvěle izolujících materiálů, které vás ochrání před mrazem, není výšlap na ty nejvyšší hory ani náhodou nic jednoduchého. A existují i takové, kde je třetinová šance, že už se domů nikdy nevrátíte. Jednou z nejnebezpečnějších hor na světě je bez pochyby K2, známá také jako Džhogory, neboli Velká hora. K2 leží na hranici mezi Pákistánem a Čínou, v pohoří Krakatoa. Se svými 8611 metry je druhou nejvyšší horou světa. A přesto, že nejznámější hora Mount Everest převyšuje K2 o téměř 250 metrů, je K2 považována za jednu z nejnebezpečnějších a možná i tu nejnebezpečnější horu světa. A já vám hned vysvětlím proč. Statisticky totiž K2 drží jedno nemilé prvenství mezi všemi 8000 a tím je počet nezdařených expedic na ní. Oproti již zmíněnému Everestu, se kterým tady budeme dnes asi hodně porovnávat, je také její stoupání od úpatí až na vrchol větší, její svahy strmější a dokonce tady panuje i větší zima. Na její vrchol také nevede žádná v uvozovkách přímá cesta a k jeho dosažení je vždy potřeba zdolat nebezpečné ledové stěny a strmé úseky. Ale to samozřejmě nikomu nezabránilo, aby její vrchol zdolal. Poprvé prozkoumal úbočí hory Baron Conway na konci 19. století. Ten se však k opravdovému výstupu nikdy neodvážil. A tak jej o několik let později, roku 1902, předběhla šestičlenná mezinárodní expedice, které velel Oscar Ekenstein. A které se mimo jiné účastnil i kontroverzní britský okultista Aleister Crowley. Ekensteinova expedice nakonec dosáhla až do výšky 6525 metrů, přičemž dál už jít nemohli, především kvůli špatnému počasí, nedostatečnému vybavení a hlavně horké nemoci, což bylo něco, s čím měli lidé v té době jen velmi málo zkušeností. Vysokohorská nebo také akutní horská nemoc je nemoc, která postihuje jedince, kteří se dlouhodobě pohybují v příliš vysokých nadmořských výškách. Je způsobena především nedostatkem kyslíku a dá se jí předejít, když si na řidší vzduch postupně zvyknete. V dnešní době se nelze vysokohorskou turistiku představit bez kyslíkových láhví, ale v té době lidé neměli příliš informací o tom, že ve velkých výškách je řidší vzduch a že by se mohli udusit. Ekenstein byl tedy nucen sestoupit a další pokus o zdolání hory se odehrál až o 7 let později, pod vedením italského prince Ludvíka Amadea. Té si sice nepovedlo K2 zdolat, vlastně ani nepřekonali výstup svých předchůdců. Ludvík Amadeus tehdy prý označil K2 za nezdolatelnou. A to i přesto, že se jeho skupině nevědomky povedlo objevit jeho východní hranu hory, která se v budoucnu ukázala jako ta nejlepší cesta na vrchol. Není známo, jestli měly první dvě expedice nějaké ztráty, ale minimálně jejich neúspěchy zcela jistě demotivovaly ostatní skupiny, které by se mohly pokusit jít v jejich stopách. A tak na K2 nastal na téměř 30 let klid. Až roku 1938 vyvedl nahoru svou skupinu Charles Houston. Jeho skupina byla první americkou skupinou, která se do vzdálených hor vypravila. A Houston opravdu věřil, že se jim vrchol nezdolatelné K2 podaří dobít, když se jeho skupina vydá po jeho východní straně hory. Spolu dosáhli výšky někde okolo 8000 metrů, ale nedostatek zásob a špatné počasí je donutili vrátit se. Nicméně Američané se nehodlali vzdát a hned další rok vedl další výpravu Fritz Wiesner s konečným odhodláním, že tu zlou horu opravdu zdolá. Jenže K2 si to ani tentokrát nepřála. Wiesner s jeho týmem dosáhl přibližně 8370 metrů, jenže pak se vedení skupiny rozpadlo a několik členů nahoře zahynulo. Wiesner se už nikdy o zdolání hory nepokusil, ale jeho předchůdce Houston se odvážil vrátit.
1953 se uskutečnily první výstupy na 8000 hory Nanga Parbat a Mount Everest. A Charles Houston, namotivovaný těmito úspěchy, se rozhodl, že letos padne i třetí vrchol. A to právě pod jeho vedením. Jenže při cestě na vrchol ji zastihla 10 dnů trvající ledová bouře a jeden člen vážně onemocněl. Charles Houston se rozhodl, že obětuje raději vrchol hory než člena své výpravy, a tak se rozhodl vrátit. Nicméně to ještě nevěděl, že nejblíže smrti se teprve dostane. Když spouštěl nemocného člena posádky po ledové stěně, jeden z členů uklouzl a strhl celou skupinu do propasti. Jejich životy zachránil jediný muž, Peter Shonin, který na poslední chvíli zasekl do ledu svůj cepín a s ohromnou silou držel všechny členy výpravy do té doby, než se mohli opět zajistit. V té době se mohlo zdát, že K2 je opravdu nedobytná a že každý, kdo by měl k jejímu pokoření znalosti, zásoby a odhodlání, prostě nebude přát štěstí. A přitom hned následující rok se K2 povedlo zdolat. První úspěšnou expedici vedl Ital Ardito Desio. Sám Desio však na vrcholu nestanul. A první muži, kteří oficiálně stanuli na vrcholu K2, byli další členové expedice Lino Lacedelli a Achille Compagnoni. Mimochodem, na první úspěšnou expedici na K2 vrhá stín jistá kontroverze, kdy podle dalšího člena výpravy Waltera Bonatiho Compagnoni přimístil nejvyšší tábor, aby mu zabránil vystoupit na vrchol s nimi, což o 50 let později potvrdil i druhý muž na vrcholu Lino Lacedelli. Můžeme se tedy jen domnívat, že kdyby Compagnoni Bonatiho nepodrazil, mohli bychom si dnes povídat o třech mužích, kteří K2 jako první zdolali. Od prvního pokusu po úspěšné zdolání hory tedy uplynulo přes 50 let. Navíc byla Desiova expedice na dalších 27 let jediná, které se podařilo vrchol zdolat, protože přesně tolik let trvalo, než se na vrchol dostala další výprava, kdy horu pokročilo 7 členů japonské expedice. I přesto, že od té doby zdolalo K2 víc než 800 lezců, vůbec to neznamená, že je cesta na vrchol pomyslně otevřená. K2 je doposud jednou z nejnebezpečnějších hor na světě a s tím, jak čísla úspěchů rostou, rostou i počty těch, kteří se z výpravy na ní nikdy nevrátili. Protože míra těch, kteří na K2 zůstali na věky, činila ještě donedávna hrůzných 25%. Zřejmě nejhorší tragédie na K2 byly ale události z roku 2008, kdy lavina připravila o život 11 horolezců a 3 vážně zranila. Podle známých informací udeřila lavina při sestupu po úspěšném zdolání vrcholu, když se zrovna dostali do nejužšího místa nahoře, takzvaně bottlenecku, kde se nebylo před katastrofou kam schovat. Do dnešních dnů zůstávají tyto události nejhorší tragédií na K2 a doufejme, že tento smutný rekord už nikdy nebude překonán. Mimochodem, pro vaši představu, se všechny tyto události odehrály v létě, kdy i tak panuje nahoře spalující mráz. První zimní výstup se podařil až skupině v roce 2021, kdy na vrchol vystoupalo 10 horolezců z Nepálu. A je zde ještě jeden milník, který stojí za pozornost. Totiž prvním horolezcem, který K2 zdolal dvakrát, je Čech. Konkrétně pan Josef Rokancaj. Přezdívaný Rak zdolal K2 v letech 1983 a 86. Přitom v roce 83 přežil Rokancaj jeden z nejvyšších biváků vůbec, tedy že musel přenocovat v přírodě bez přístřešku. Spal přitom pouhých 50 metrů pod vrcholkem hory. Další velice známou horou je bez pochyby Annapurna, respektive oficiálně Annapurna první. V horském masivu Annapurna totiž stojí hned 6 vrcholků a samotný masiv je jedním z nejikoničtějších částí pohoří Himalájích a nachází se v centrální části Nepálu. Nejvyšší vrchol masivu je pak legendární Annapurna první. Měří 8091 metrů a je tak 10. nejvyšší horou na světě. Název Annapurna pochází ze sanskrtu a znamená bohyně sklizně, nebo ta, která poskytuje potravu. Navzdory své nádherné scénérii se ale Annapurna proslavila především svou neuvěřitelnou obtížností a nebezpečím, která číhají na každého, kdo se pokusí zdolat její vrchol. I přesto je Annapurna první 8000 horou, která byla kdy zdolána a bývá tak někdy považována za horu, která horolezeckou horečku započala. Na Annapurně číhají na horolezce mnohé nebezpečí, z nichž nejtypičtější jsou pro Annapurnu laviny, které vznikají především kvůli strmým svahům a špatnému počasí. Himaláje jsou obecně známé svými extrémními změnami počasí. Náhle sněhové bouře a změny větru zde mohou během několika minut překazit měsíce plánované výpravy. Samozřejmě připočítejte extrémní teploty a také velice řídký vzduch, který pro neskušené a ukvapené lezce může znamenat v konečném důsledku i smrt. Kromě toho je však Annapurna extrémně náročná i technicky. Na cestě čekají na odvážné muže a ženy ledové svahy a nebezpečné příkré svahy, které vyžadují maximální koncentraci a připravenost, bez které by mohla výprava skončit fatálně. A třetí věcí, kterou byste pro zdolání hory potřebovali, je samozřejmě štěstí, kteří mnozí dobrodruzi měli a mnozí ne tak moc.
Hysterie horolezeckých expedic na Annapurnu, na rozdíl od K2, do poloviny 20. století prakticky neexistuje, protože hora stála v centrálním Nepálu a tamnější politická situace nebyla k cizincům úplně přívětivá. A i přesto bylo jejího vrcholu dosaženo jen krátce poté, co se politická situace zlepšila. A přitom to bylo prakticky náhodou. První lidé stanuli na vrcholu Annapurny 3. června 1950. Vedli je Maurice Herzog, který společně s Louisem Lechanelem dosáhl jejího vrcholu. Ironií je, že výprava mířila původně na úplně jinou horu. Jejich cílem byla totiž 7. nejvyšší hora světa, Daulagiri, která leží hned naproti Annapurně, za velkou ledovcovou roklí. Herzog však na místě společně s ostatními členy usoudil, že Daulagiri je až příliš náročný cíl, a tak se rozhodli překročit údolí a vystoupat na protější horu. Ale i přesto, že jim v konečném důsledku jejich úsudek přinesl štěstí, nebyla jejich cesta na vrchol jednoduchá. Následkem přesného plánování se velice zdrželi hledáním cesty k úpatí hory a hrozilo, že jim k výstupu nepostačí zásoby. Přesto však po nějaké době nalezli cestu k severní straně hory, která vedla přes horskou říčku a nakonec je zavedla i na samotný vrchol. Zdolání Annapurny muselo být pro oba muže úžasným zážitkem, a to i proto, že první výstup na Annapurnu sebou přináší ještě jeden milník, protože nešlo jenom o první výstup na samotnou horu, ale také o první výstup na 8000 v historii vůbec. Přesto se však tento úspěch neobešel bez následků. Skupina se totiž nahoru vydala, jak je to obvyklé, v létě. Ovšem to znamená nebezpečí monzunu. Právě možná kvůli tomu expedice při sestupu spěchala a oba muži, kteří stanuli na vrcholku hory, si odnesli těžké omrzliny na rukou a nohou, kvůli kterým museli být nakonec transportováni do nemocnice. Další výstupy si volili na vrchol cesty stejnou cestu jako první průkopníci. Ovšem pokus z roku 1970, který vedl Sir Chris Boddington, se odvážně pokusil horu slézt jižní stěnou. Poslední třetinu museli dokonce překonat bez fixních lan. Jen díky svým schopnostem a vytrvalosti dokázali dosáhnout vrcholu. Ani tato expedice se však neobešla bez ztrát. Obětí hory se stal horolezec Ian Clough, kterého zastihla lavina a už nebylo možné ho zachránit. Český horolezecký mistr Josef Rakoncaj, o kterém jsme již hovořili, vylezen Annapurnu v roce 1988 v rámci italsko-francouzské expedice a stal se tak prvním Čechem, který tuto divokou horu zdolal. Posledním Čechem, přesně řečeno Češkou, na vrcholu hory se stala Klára Kolouchová, která na horu vylezla letos, tedy v roce 2024. I přesto, že spousta výstupů na Annapurnu skončila šťastně, byly i takové, které skončily tragédií. I v dnešní době je výstup nahoru extrémně náročný a nebezpečný. Annapurna je totiž statisticky nejnebezpečnější horou na světě. A procento těch, kteří se z hory nikdy nevrátili, sahá téměř až k celé 1/3 případů. Přesně tedy 32%. Jedinou útěchou nám může být alespoň to, že v posledních letech se díky nejmodernějšímu vybavení daří tato čísla postupně snižovat. A co by to bylo za žebříček hor, kdybych nezmínil Mount Everest? Pokud pocházíte z Tibetu nebo Nepálu, můžete je znát pod jmény Samarháta, neboli Tvář nebes, či Chumulangama, neboli Matka světa. Což je určitě vypovídající název pro horu, která se svými 8848 metry suverénně nejvyšší horou světa. Skoro jako by ti, kteří horu pojmenovali, věděli, že je vrcholkem samotného světa. Mount Everest leží v pohoří Himalájí na hranici mezi Nepálem a Čínou. A pro horolezce celého světa je pomyslným maximem, kterého lze dosáhnout. Zdolat Everest je jednoduše poslední meta. Zlatá medaile horolezectví. Nejvyšší cíl dobrodruhů. Poprvé se o zdolání nejvyšší hory už v roce 1920 pokusil George Mallory, a to se svou výpravou, která však nebyla na dosažení vrcholu dostatečně vybavená a dosáhla pouze výšky 7060 metrů. První výstup nahoru se však podařil až v 50. letech 20. století, které byly zřejmě pro horolezectví zlatým věkem. Konkrétně roku 1953 stanuli na vrcholu nejvyšší hory světa Novozélanďan Edmund Hillary a nepálský šerpa Tenzing Norgay. Výstup na Everest není sice tak technicky náročný jako ostatní hory a je daleko lépe zmapovaný, ale i přesto sebou výstup na Everest nese obrovská rizika. Počet těch, kteří se z hory již nikdy nevrátili, je obrovský především proto, jakou modlu Everest představuje. Everest chce zdolat každý. Ale taková sláva sebou nese jistá úskalí. Možná jste už zaznamenali fotografie z hory, které místo nádherné krajiny ukazují hromady odpadků, které zde zanechaly četné skupiny horolezců. Možná si říkáte, že ti lidé přece ničí krajinu, ale na rozdíl od ostatních hor, kde se výstupy počítají maximálně ve stovkách, počet lidí, kteří zdolali nejvyšší horu světa, je podle aktuálních statistik ohromujících 3431 lidí. A když už se táhnete do nadmořské výšky téměř 9 km, tak je každý gram znát a vyčerpání vás opravdu může stát i život. Proto je částečně pochopitelné, že cokoliv, co můžete zahodit, vám jasně ulehčí cestu dolů.
Odpadky nejsou však to jediné, co značí lidskou aktivitu na Everestu. Často jsou to sami lidé, tedy ti, kteří na Everestu zůstali. Takové příběhy jsou často o to tragičtější, že lidé často podlehnou zimě nebo zraněním proto, že jim žádný jiný horolezec nepomohl. Někdy proto, že záměrně přihlíželi trpící, aby sami dosáhli vrcholu, a jindy proto, že už jim nikdo pomoci nemůže. A dostat zamrzlé tělo z vrcholku hory je téměř nemožné. Existují tak i příběhy o horolezcích, kteří sice výstup na vrchol nepřežili, ale jejich těla slouží ostatním jako ukazatel správné cesty. Ano, bohužel i toto je pravda. Jeden z těch, kteří Everest dolali, Jihoafričan André Brennenkamp, v rozhovoru řekl, jeden z nich si zlomil nohu, nikdo ho nemohl otáhnout dolů či nějak pomoct. Neměli jsme na to kapacitu. Sami jsme stěží stáli ve zpřímené poloze. Výstup na Everest je extrémně náročný a nést váhu dalšího člověka prostě mnohdy není fyzicky možné. Ale abychom video neukončil tak negativně, povím vám ještě o příběhu hrdinství, kterým se proslavil Izraelec Nadav ben Jehuda. Ten během své cesty na vrchol potkal muže na pokraji sil. Byl jim Turek Aydin Irmak, se kterým se poznal už v jednom z táborů na cestě. Našel jej ve stavu, kdy mu už dávno došel kyslík, a tak si Irmak sundal helmu a klidně čekal na smrt. Jehuda vypověděl, vzdal to a čekal na konec. Ostatní procházeli kolem něj, ale já jsem si uvědomil, že pokud to udělám také, určitě zemře. Věděl jsem, že se musím pokusit ho zachránit. A tak se pouhých 300 metrů před vrcholem nejvyšší hory světa otočil a rozhodl se obětovat výhled z hory za lidský život, který se mu úspěšně povedlo zachránit. Neproslavil se tak tím, že jako jeden z tisíce zdolal vrchol Everestu, ale jako jeden z milionů, který se tohoto cíle vzdal, aby zachránil zdánlivě obyčejný lidský život.